Ganz ruhig, mach dich still. Mach dich still. Ganz ruhig, mach dich still. Ještě z jeden tancujeme. Táta. Táta filmuje. Tancujte vy spolu. Jak je to kolo, kolo mlínsky, za čtyři mlínsky. Tak za něco jiného, podle tebe budeme. Babiš tlač, babi přijde. Prosinec 2013. Kají, nebrakuj tam. Marti, maminko, Marti, já tě nefilmuju. Já tě jenom zvětšňuju.